Bonjour. Dzień dobry. Goedemorgen. Ni hao. Guten Tag. Grüß Gott. Dobrý den. Studujete češtinu jako cizí jazyk? Chtěli byste ji studovat na Karlově univerzitě v Praze? A nemáte možnost přijet do Prahy? To vůbec nevadí. Pojďte se s námi učit online. Ústav bohemistických studií Filozofické fakulty na Karlově univerzitě v Praze, kde se učí češtinu cizinci, pořádá kurz pro zahraniční studenty, který probíhá online. Jmenuji se Ilona Starý-Kořánová a budu vaše vyučující a průvodkyně kurzem. Mám pro vás připravený soubor interaktivních lekcí, nazvaných Interaktivní čeština, které jsme vytvořili ve spolupráci s profesorem Neilem Bermelem z Univerzity v Sheffieldu. Zdravím vás z anglického města Sheffield, kde učím češtinu jako cizí jazyk. Česky jsem se naučil sám jako cizinec, takže vím, co to znamená učit se česky. Spolu s doktorkou Starý-Kořánovou jsme chtěli udělat takový kurz, aby byl na míru vašim potřebám. V kurzu se zdokonalíte ve všech čtyřech dovednostech. Obsahuje texty, audionahrávky, lexikální a gramatická cvičení a umožní vám postoupit do úrovně B1. Kromě interaktivního kurzu v prostředí Moodle, pro vás máme připravené i klasické učebnice, které budeme v online hodinách také používat. Součástí kurzu jsou i přednášky v češtině, o české literatuře, o jazyce, o českém filmu a divadle. A Němec je Čech? Jako poleno. Jak to zase vypadáš? Na přednášky navazují konzultace s přednášejícími, a to vždycky k tématu, které se v přednášce objeví. Pojďte mezi nás do virtuální třídy. Seznámíte se se zajímavými lidmi, kteří studují bohemistiku jako vy a chtějí komunikovat česky. Pojďte se s námi učit česky. Je to fajn.